Povídej. Nepovídej ty. No, povídej ty mamince. Nepovídej ty mamince. Co? Nepovídej ty mamince. Nepovídej. Nepovídej ty krutí brko jedno. Kouk na maminku. Kouk na maminku. Kouk na maminku. No jo. Kouk na maminku. Kouk na maminku. Ty zřížala jedna. Ty zřížala. Nejde nám to, viď? Tak musíš trošku ještě se převalit a hlavičku zvednout, no. Ty zřížal, Lindo. A nejde, viď, úplně, nejde to úplně dokončit, nejde, no. Ty zřízalo. Ty zřízala jedna. To je práce, viď. To je práce. Ano, to je strašná pakárna, viď. To je pakárna, viď. Nejde to úplně, nejde to úplně do konce, viď. Nejde to úplně do konce, viď. Řekni, táto, pomož mi. Táto. A je to. No, táto. No, táto, takovýho rohlíka ti nám to uvidíš, viď. Takýho rohlíka, to nemůžeš se mnou takhle masňat, viď. Musíš jenom přetočit pomalinku, no. Já ti dám rohlíka, to uvidíš, viď. Já ti dám rohlíka, to uvidíš. A víte, jo. A víte, ti dám rohlindu. Maminka pomůže, viď. Pojď. Démonče, viď. Takhle to má vypadat, no. Takhle to má skončit, viď. Takhle to má skončit. A takhle to má skončit, viď. To víš, že jo. To víš, že jo. To víš, že jo, ty lumpído jedno. To víš, že jo, ty lumpído jedna, lumpídový. No jo. Tak ať tam podáně. Podáně. To víš, že jo. Ježiši Maria. Ty lumpído sladký. Já mám, co se ti směje, viď, to je vrchol. No jo.